Ahoj, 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 tady Martin. Dneska to je takové rychlé video, taková výzva pro youtubera, který se říká Michal Boom. Je dobrý, je starý, o chlup mladší asi než já, a žije v Německu. A protože mě poprosil, jestli bych mu nevymyslel nějakou výzvu, která by pak byla pro něj, on by ji musel zopakovat, tak to ale znamenalo vymyslet něco, co zvládnu já, ale zároveň taky něco, co jako youtuber, youtuberovi může poradit, pomoct. A dlouho jsem přemýšlel, až jsem na to přišel. Michale, já nevím, jestli už si takovouhle výzvu někdy v minulosti měl, ale jestli ano, tak věř tomu, že to byly dětské říkánky a dětské jazykolamy. Protože ta výzva, kterou mám pro tebe připravenou já, to je jazykolam, kterým se rozmlouvají všichni moderátoři, než jdou na plac, herci, než jdou na jeviště, youtubeři, než zapnou kameru. A u tebe jsem si všiml, že ten jazyček není zas až tak mrštnej, jak by mohl být. Takže mám pro tebe tenhle úkol. Teď ti pomalinku řeknu ten jazykolam. A tvým úkolem ho potom bude rychle za sebou dvakrát zopakovat. Je to snadné. A pozor, za každé přeřeknutí si dáš panáčka něčeho ostřejšího, aby to bylo zajímavější, až těch přeřeků bude víc. Tak, dobře poslouchej. Jdeme na to. Krákoral králi, chorý chorál. Do krákoral zavrávoral. Na poli z voli oral horal. Horal má krutou horalku, která pro ztrátu korálku zradila krev i morálku. S krutostí bruta probodla horala, jenže to zvorala. Bodla ho podle kudlou a zbledla. Ráno z rány brouček pije, brouk to není, je to zmije. Hade, hade, hadači, kamaráde slizký, hádej, co mám nejradši, kromě žen a whisky. Horálku Alici má oči jak modrou skalici a její máma volá na ní z fotelu tu starou novinu. Buď opatrná v hotelu na zubní sklovinu. To je celé. Nic složitého. Ale věř mi, že až to dvakrát za sebou rychle zopakuješ a bez přeřeknutí, můžeš okamžitě zapnout kameru a natáčet. Krákoral králi, chorý chorál, dovrávoral, zavrávoral, na poli zvoli, oral, horal. Horal má krutou horálku, která prosrátu korálku, zradila krev i morálku. Horálka krutá, z krutostí bruta, probodla horala, jenže to zhorala. Bodla ho podle kudlou a zbledla. Ráno brouček z rány pije, brouk to není, je to zmije. Hade, hade, hadači, kamaráde slizký, hádej, co mám nejradši, kromě žen a whisky. Horálku Alici má oči jak modrou skalici a její máma volá na ní z fotelu tu starou novinu. Buď opatrná v hotelu na zubní sklovinu. Krákoral králi, chorý chorál, dovrávoral, zavrávoral, na poli zvoli oral horal. Horal má krutou horálku, která pro ztrátu korálku zradila krev i morálku. Horálka krutá, z krutostí bruta probodla horala, jenže to zvorala. Bodla ho podle kudlou a zbledla. Ráno brouček z rány pije, brouk to není, je to zmije. Hade, hade, hadači, kamaráde slizký, hady, co mám nejradši kromě žen a whisky. Horálku Alici má oči jak modrou skalici a její máma volá na ní z fotelu tu starou novinu. Buď opatrná v hotelu na zubní sklovinu. Takže, Michael, na zdraví a
Hodně štěstí. A vy všichni ostatní, napište mi do komentářů, kdo nebo co to je fotel. A napište mi tam taky, jestli se vám to podařilo říct. Protože jestli se snažíte taky natáčet něco na YouTube, tak musíte umět mluvit. Ba. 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 Ba bych řekl i tak, aby vám bylo rozumět. Takže ahoj, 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 to byl Martin. Milujte se, množte se, jo a hlavně lajkujte, komentujte, sdílejte a u dalšího videa zase čau.